12. března tohoto roku skončila po vládním vyhlášení nouzového stavu extraligová sezona 2019-2020. Z předkola play-off se odehrály pouze 4 zápasy, z toho 2 po zavedení prvotních restrikcí bez diváků. Vidíte, že to je smutný příběh tady. To prostě, jestli by toto se mělo hrát až do finále někde, tak nevěřím, že to něčemu pomůže. Myslím si, že OK vůbec, ale nerad bych to nějak hanil nebo něco ten sport, ale to se mi nelíbí. Po 3 měsících už je situace blízko normálu, ale stále visí ve vzduchu reálné riziko, že i nová sezona začne v září před spoře zaplněnými tribunami. Jako hráč bych se na to díval doopravdy asi špatně. Určitě se hraje prostě mnohem líp, když je plná hala, než kdyby hráli před 500 diváky, tak je to prostě málo. Pořád by to pro ty zkušenější hráče by to bylo mnohem obtížnější. Myslím si, že by se cítili jako vlastně v přípravě, když začínají se vlastně připravovat na sezónu. Hráčům nic jiného nezbývá. Oni prostě musí hrát, jsou za to placený, jsou vytvořeny podmínky pro to, aby mohli hrát. A samozřejmě to pro ně bude těžší z hlediska motivace hrát bez diváků, ale v tu chvíli nic jiného jim prostě nezbývá. Věřím, že se začne s nějakýma divákama, že to nebude bez lidí a uvidíme. V tuhle chvíli asi nikdo nedokáže 100% říct, jak to 18. září bude vypadat. No. My jsme zažili vlastně zápasy bez diváků. Je to samozřejmě hrozný. Na druhou stranu já si uvědomuju, že nám dávají peníze i partneři BPA, kteří měli by být v televizi a prostě musí být v televizi a musíme jim taky nějaké reklamní věci splnit. To znamená, že já si to dokážu představit. Vím, že to je nepříjemný, že to ztrácí ten náboj, ten hokej, takový, nebo aspoň nějaký náboj, ten fanouškovský. Vím, že pro fanoušky to bude nepříjemný. Další situace je, že prodáváte permanentky a teďka ty fanoušci se nebudou moc, takže to bude komplikace jak pro klub, tak pro ně. Ale myslím si, že v nějakém počtu určitě, když ne úplně plná hala nebo 5000 lidí, že si myslím, že ty lidi sem budou moc přijít. A pak je otázka, jestli to budou jenom permanentkáři nebo jestli to budou další, ale já pevně věřím, že se to natolik zlomí, že budou moc chodit všichni. Omezení vstupu diváků na stadiony by znamenalo slabší atmosféru i složitosti klubů s permanentkáři. Ovšem největší strašák je to pro klubové pokladny. Každý klub určitě počítá do toho rozpočtu, proto má ten tým takhle sestavený a má to z minulosti nastavený, kolik prodal permanentek, kolik má průměrně diváků. Tak pak bychom se třeba museli bavit, že kdyby to bylo takhle dlouhodobě a neřešit teďka tu sportovní stránku, ale tu finanční, pak se může stát, že majitel a představenstvo prostě řekne, že na celou tu sezónu a nechceme se dostat do záporných čísel, tak by se třeba mohli nějaký nejdražší hráči uvolňovat. Ty kluby taky nechtějí hrát prostě bez diváků. Všude se to bude směřovat k tomu, aby se to hrálo s divákama. Není to dohrávka žádný soutěže fotbalový, naší nejvyšší soutěže. Je to rozehrání nového ročníku extraligy. A ty kluby opravdu stojí o toho diváka, aby tam byl, protože to je jejich nějaký zásadní příjem do toho cashflow a zatím s ním počítají. Podle vyjádření prezidenta českého hokeje Tomáše Krále by však nový ročník měl odstartovat stůj co stůj. A to ve zcela novém formátu, který je poprvé od roku 1995 nesestupový. Ten důvod je jenom jeden a to je ekonomika. Myslím, že ta situace, jak se vyvíjí, a nejen u nás, ale i kolem nás všude v Evropě a ve světě, tak jsme prostě jasně dospěli k názoru, že musíme prostě jít ekonomickou cestou a cestou ekonomické ochrany klubů. Nežli ale 5. června na tiskové konferenci zaznělo, že z nejvyšší soutěže se v nadcházející sezóně nesestupuje, bylo diskutováno několik velmi různorodých modelů. Jako první si Český svaz ledního hokeje, který řídí Tipsport Extraligu, vyžádal od všech klubů zprávu, jaké ekonomické následky pro ně mělo zrušení play-off. V součtu se jedná o astronomickou sumu téměř 250 miliardy korun ušlého zisku. A tak přišel ze strany svazu první návrh. Alternativní takový pomocný ekonomický návrh pro kluby. A důvod byl i ten, že ten dosah té krize bude takový plíživej, takový pomalej, může se nám objevit v půlce sezóny. Já si osobně jsem přesvědčený o tom, že ještě jsme vůbec jako nebyli zasaženi tím, že ta celosvětová krize, co ta pandemie způsobila, že se to bude pohybovat prostě v nějakých vlnách. A že my jsme přeci jenom ekonomika závislá na jiných velkých ekonomikách. Tam, když to dopadne, tak to dopadne samozřejmě i k nám. Tento první návrh popisoval 4letý cyklus, který by na 2 roky uzavřel soutěž zhora a počet jejich účastníků by se mohl postupně zvýšit na 16. V dalších 2 sezónách by pak klesl zpět na 14. Na to reagovali 3 přední extraligové kluby svojí vizí. Sparta, Liberec, Plzeň, kteří navrhli vlastně jakoby opak toho, co jsme navrhovali my, to znamená využít ty situace, ty těžké situace,
a snížit počet účastníků, snížit to ale poměrně drastickým způsobem, to znamená zachovat přímý postup a sestup, což nám přišlo velice drastický v té ekonomické nejistotě. Neříkám, že ve 14. ta liga je špatná, není, ale my tu soutěž bereme z pohledu celého toho hokeje a už jsme to někde říkali, že my nemáme, tuším, že 15 let medaily z 20, nemáme 8 let medaily v dospělém šampionátu a nám jde prostě o hokej jako celek a aby český hokej byl úspěšný a generoval rozdílový a dobrý hráče, kterých momentálně máme málo a proto jsme ten systém navrhovali a myslíme si, že by rozhodně přispěl jak k generaci lepších hráčů, rozdílových hráčů a i ke zkvalitnění té celé té soutěže. Každý klub má vyjádřit svůj názor a my po té sportovní stránce jsme mluvili, o čem už se tady dlouhodobě mluví, ne o ničem novém. Když už někdo navrhne rozšíření a uzavření, tak jsme přišli prostě s tímhle návrhem, i když jsme viděli, že ta šance je hrozně malá. Tento návrh začal a zároveň i skončil uvnitř samotné asociace profesionálních klubů. Bylo tedy potřeba přijít s jiným řešením. Ty hlasy v rámci APK se různily. Bylo tam, že mě někdo chtěl spíš zkracovat, to byly ty tři kluby, které chtěli prostě snížit počet účastníků na 12. Pak tam byly kluby, které byly rády za to, že bude nesestupová soutěž, ale třeba si jim nebyly ty dva roky, stačil by akorát jeden rok. My jsme v rámci představenstva APK připravili dva kompromisní návrhy. Jeden se blížil k tomu Českému svazu ledního hokeje a ten druhý se zase více blížil, nebo ne blížil, ale prostě více vyhovoval těm klubům, kteří chtěli snižovat počet účastníků. APK předložilo svazovému vedení návrh obsahující zavedení baráže posledního klubu extraligy s vítězem šance ligy pro nadcházející 4 sezony. My jsme nechtěli rozpoutat diskuzi o změně herního modelu extraligy z jiného důvodu než z ekonomického. To znamená, že pokud by nepřišla ta situace, co přišla, tak bychom vůbec diskuzi o jiném herním modelu než ten, který byl, to znamená přímý postup a sestup, nediskutovali. Takže z tohohle důvodu mě spíš jako překvapilo, že kluby potom hned nešahly, když historicky několikrát často se navrhovali uzavření soutěže. Myslím, že důvody k tomu nikdy nebyly tak silné, jako je to právě teď. Názorová rozpolcenost uvnitř APK a negativní postoj šéfa svazu ke znovu zavedení baráže předurčili tento model k neúspěchu. Ten tedy neprošel hlasováním výkonného výboru, jenž následně vytvořil a jednohlasně schválil návrh vlastní, který uzavírá nejvyšší soutěž zhora. V následující sezóně tedy žádný klub nesestoupí a do extraligy přibude při splnění licenčních podmínek vítěz šance ligy. Někdo musí převzít ekonomickou odpovědnost a my jsme ji převzali, takže my jsme to udělali tak, jak si myslíme, že to je správně a myslíme si, že už na podzim nebo ke konci roku se to jasně potvrdí. Možná, že ne, možná, že jsme na tom líp než Švýcarsko a podobně a všechny tyto země, které k těmto opatřením přistoupily, ale já právě proto, že tomu nevěřím a moji kolegové taky ne, tak jsme postupovali tady tím ekonomickým modelem. Ta ekonomická ochrana těch klubů je v tom, že mohou daleko s nás reagovat na příjmy ze vstupného, příjmy od partnerů, týmy, které jsou bezprostředně ohroženi sestupem, nebo by byli ohroženi účastí v baráži, ušetří na tom, že nebudou muset před koncem ledna angažovat 5 hráčů kvůli tomu, že spadnou. Je to postavený tak, aby si v tom každý našel část toho svého návrhu. Trochu populisticky, trochu alibisticky, ale o tom asi nemá cenu ve výsledku polemizovat. Mezi extraligovými kluby má své zastánce. Jedním z nich je například Hradec Králové v čele s Alešem Kmoníčkem, jenž zastává kromě klubové funkce i funkci v představenstvu APK a zároveň je členem výkonného výboru svazu. My jsme od začátku názor jasně deklarovali a neměnili, to znamená vzhledem k tomu, jaká je nejistá doba, jak nás to finančně postihlo, tak jsme byli stotožněni s názorem Českého svazu ledního hokeje Tomáše Krále, to znamená, my jsme chtěli nesestupovou soutěž. Ale stejně tak se najdou odpůrci nového systému. Mezi ně patří z logiky věci týmy, které přednesly návrh na snížení počtu účastníků soutěže na 12. Z toho sportovního hlediska tady to uzavírání a vymlouvat se, je to samozřejmě můj názor na ten koronavirus, tomu hokej to neprospěje. A teď už se jenom omílá ty důvody, ale všechno nám to ukáže ta sezóna. My jsme prostě zastáncem, že v těch našich podmínkách ty kluby některý, aby ušetřili, tak z toho sportovního hlediska to nebude pro ně tak zajímavý. Prostě o tom ten profesionální sport je. Chci to dělat na nějaký úrovni, tak teď to zní trošku ošklivě, ale buď na to mám nebo nemám a hraju nižší soutěž. V Plzni zatím těžko hledají, byť jen jakékoliv pozitivum nového systému. Nevím, hledal jsem je, moc jsem je tam nenacházel, ale říkám, no, asi si to budeme muset vyhodnotit po té sezóně. S tímhle systémem nesouhlasíme, ale prostě ho respektujeme, protože to rozhodl řídící orgán soutěže. Mně úplně nedává smysl to načasování celé akce, protože
kluby mají podepsaný hráče už na konci sezony předchozí. A k 1. květnu ty mužstva jsou více méně hotoví. A kluby mají teda nabrané své závazky na celou sezonu. A to, že svaz v tuhletu chvíli uzavřel extraligu, tak pro kluby to v podstatě nemění vůbec nic. A kluby už ty závazky mají, budou je muset splnit. A nemůžou teďka si říct, extraliga není sestupová, tyhle ty tři hráče nepotřebujeme a zbavit se. Takže podle mě ta ekonomická pomoc klubům převlečená za uzavření extraligy podle mě v tuhle chvíli vůbec nedává smysl. Já jsem byl rád, že vlastně loňskou sezónu byl vlastně přímý sestup a přímý postup. Mně osobně se to líbí, je to nejspravedlivější řešení. Já myslím, že musí být i ze spoda nějaký bič, aby prostě se ty kluby pořád snažily doplňovat mužstvo, hrát prostě vyhrávat. A za mě ta poslední sezona byla možná dole zajímavější než to, co se dělo třeba v první čtyřce. Každý fanoušek koukal na Kladnu, na Pardubice, jak to dopadne. Já osobně bych byl zastáncem v téhle sezóně určitě té baráže, aby bylo o co hrát i tam dole. Přece hrajeme hokej proto, abychom vyhrávali. A myslím si, že takto by to mělo být nastavený každý klub, nikdo se nechce prohrávat. Nikdo nejde do extraligy s tím, jenom že ji projede a nějak se zachrání. Takže já tomuhle teda nevěřím a navíc já přece musím pro vlastní fanoušky hrát takový hokej, aby je chodilo co nejvíc. Mně to připadá, že by to bylo přece úplně proti sportu, kdyby někdo řekl, teď se nebude o co hrát, tak já nebudu hrát naplno, nebo respektive já nebudu posilovat. Já si myslím, že každý má podobné ambice, jako máme my, nebo měl by mít aspoň. Nehledě na to, že nikdo ještě nedokáže predikovat, jak budou vypadat zdravotní omezení, jestli budou chodit vůbec fanoušci, jestli někdo nebude muset do karantény. A to jsou prostě věci, které potom, když budeme řešit v rozjeté sezóně, kdy má se hrát baráž, popřípadě, kdy se mělo padat, tak já si to nedokážu představit, jak by to vypadalo. Takhle si myslím, že ten klub bude moc v klidu přečkat třeba nějaký zdravotní problém a pak se do toho dá zpátky zapojí a ví, že má tenhle rok nesestup. A to znamená, že se může v klidu připravit. Jako. Takže mně to přijde, že opravdu se to teďka sešlo. Bohužel, neříkám, že to je nějaký populární řešení, ale myslím si, že to je řešení, které je teďka prostě potřeba, nebo které bylo potřeba. Mluví se o nějaké nejistotě, ale ta nejistota je pořád. A ve chvíli, kdy nastane nějaký problém, přijde druhá vlna koronaviru, a nějaký třeba celý mužstvo nebo region bude muset do izolace, tak je úplně jedno, že ta extraliga je nesestupová. Ten ročník se bude muset v podstatě anulovat, protože nebude regulární. My jsme určitě připraveni. Co se týká toho rozpisu, tak na nějakou situaci možná 14 dnů umíme s tím hnout, aby jsme to ještě stačili dohrát kompletně celý. Od dalších přerušení potom už, nebo opravdu i v té soutěži, pokud se rozběhne a začít přerušovat, budeme muset počítat zápasy, počítat termíny, tak aby jsme se vešli do mezinárodních věcí. Ale na ty to může taky dopadnout, takže je to strašně složitý a my se tou situací úplně běžně zaobíráme. Ta soutěž může skončit i nestejným počtem odehraných utkání některých soupeřů. Další novinkou je změna formátu play-off. První čtyři celky postupují rovnou do čtvrtfinále a mužstva umístěná od 5. až do 12. místa se utkávají v předkole. My tím získáme 10 zápasů do toho kontingentu těch ztrátových utkání, to znamená navíc pro marketing. Na druhou stranu to má určitě ten efekt, že postupem 12 týmů do play-off, řekněme do play-off, se trošku devalvuje základní část, to je jednoznačný, ale opravdu je to sezona, která bude výjimečná. Z našeho pohledu si pořád myslíme, že to nebude úplně taková jednoduchá sezona, že ji v září 18. začneme a projedeme ji až do konce dubna úspěšným play-offem. Pokud se v té sezóně něco stane, budeme muset na to reagovat a v té nesestupové sezóně si myslíme, že ty manévrovací schopnosti budou daleko, daleko lepší, než kdyby tam byl přímý sestup nebo baráž nebo cokoliv jiného. V tomhle systému stejně Spartu bude zajímat první čtyřka. To je prostě cíl. Předtím nás zajímala první šestka a pak v průběhu sezóny nás zajímala první čtyřka, aby jsme začínali play-off před domácími fanouškama. Teď nás zajímá ta první čtyřka, aby jsme to měli prostě pokud možno přímý postup do čtvrtfinále. Tak je to taky jedna z věcí, kterou jsme argumentovali, že 12 mužstev playoff je podle nás jako hodně a de facto, jestli budete někdy kolem Vánoc 9., 10., pořád máte jistotu, že prostě v tom playoff budete a každý mužstvo, každý hráč má mít motivaci, hraje o svoje jméno, hraje v klubu, kde má značku, ale jsem přesvědčený, že spousta lidí prostě si ty zápasy bude vybírat a třeba si tu permanentku nekoupí a řekne, že půjde na zápas, který mu přijde z jeho pohledu fanouška atraktivní. Právě ta možnost toho play-off, která láká, tak bude pro více klubů a proto se podle mě nestane to, že by kluby, které budou mít nějaký bodový odstup od desítky, jako tomu bylo doposud, už vypustí sezónu, zbaví se hráčů, protože
O ty další dvě místa ještě můžou bojovat čtyři kluby, což si myslím, že je prostě přínos. A právě si proto si myslím, že ten boj bude až opravdu do posledního zápasu základní části. A myslím si, že to je příjemný bonus pro většinu klubů, že si zahrajou playoff. Takže já si myslím, že to je spíš pozitivní. Ale je to jenom pro tuto jednu sezónu, která je nesestupová.